tomto myšlenkovém proudu, v kterým vlastně my pracujeme a snažíme se přemýšlet do tohoto stavu společnosti naaplikovat nějaký jiný jízdní řád by bylo taky docela jako složitý, jo? Protože ta společnost by to nemusela přijmout. Přirozeným způsobem. Ano, jo? Ty lidi na to nejsou zvyklí. Nejsou na to zvyklí. Jo? Ano. Čili my můžeme teda jako udělat třeba tu nabídku pro ty lidi, že si můžou vybrat a oni si nevyberou. Nevyberou. Jo? Moment. A právě když teda říkáme, že to není reformovatelný, tak ta společnost se vlastně musí postavit zcela znova. Pardon. Ono to takhle vypadá moc revolučně a moc převratně. Ono to zase není nic tak jako nepochopitelného a těžkého. Vrátit ty společnosti takovou tu přirozenost. To znamená tu společnost postavit úplně od základu. To znamená od rodiny. My 100 let opakujeme známý přísloví, aspoň tady v Čechách, že základem státu nebo národa je rodina. A to už dávno není pravda. To je jenom fráze, je vyprázdněná. Rodina jako taková neexistuje. Jsou individua a ty se tedy jaksi nějakým způsobem z nějakého důvodu združují do něčeho, čemu se říká rodina, ale v podstatě tu rodinu už nikdo nerespektuje. Jo? Ani stát, ani právo, ale ani ty občané už nerespektují. Jo? To je vidět na rozvodovosti, že ty lidi si z té rodiny prakticky nic nedělají. Jo? Prostě. Čili postavit to tak, že základní pilíř té společnosti je rodina. Kam nedosáhne rodina, pochopitelně musí se to nějakým způsobem združovat, čili obce. A kam nedosáhne toto všeobecná teda, jaksi společnost, tak si vytvoří nadstavbu a říkejme tomu třeba management státu, to je vláda, parlament, nějaký centrální úřady a tak dále. A plus teda prezident, že jo? Nebo představitel státu, zase můžeme mu říkat jakkoliv. Že jo? A na tyhle ty pyramidě vlastně postavit jednak strukturu společnosti a jednak tok moci. Jo? Kdo co za co odpovídá. Ale podstata té polopřímé demokracie je v tom, že dneska je ta zastupitelská demokracie postavená na volné soutěži politických stran, se tomu říká. Jo? Ono ve své době to byl velký progres, jo? Protože to vzniklo za francouzské revoluce, že jo? Kdy po pravici krále byli jeho příznivci v parlamentě a po levici byli odpůrci krále. Z toho vzniklo to levopravé nebo pravolevé vidění světa. Jo? To je levičák, to je pravičák, levičák je pro lidi, pravičák je jenom pro někoho. Jo? Čili i od tohohle toho by se ta společnost měla odpoutat, od toho levopravého vidění. Jo? A ty populisti, kteří nechtějí být vůbec za nic odpovědný, tak říkají, že jsou středopravoví. Nebo středoví. Nebo pravoleví. Nebo levopraví. No. Jo? Čili my nemůžeme ani za tu politiku levicový strán a nemůžeme ani za tu politiku pravou. Říkají se odpovědnosti. Ano. Říkají se odpovědnosti. Ano. Ale to je právě v tom. My jsme zvyklí na volnou soutěž politických stran. A politická strana, co to je politická strana? To je zájmová skupina lidí. Ano. Která hájí svoje zájmy. Výhradně svoje zájmy. Pochopitelně v tom celospolečenském musí se snažit dělat v té společnosti určitou rovnováhu, politickou, hospodářskou i sociální. Ale hájí svoje zájmy. Čili je to lobby. Čili je to vlastně taková soutěž nebo boj mezi lobbysty. Jo? Mezi skupinama, které hájí výhradně svoje... V tomhle případě na té politické scéně. V tomhle případě na té politické scéně, což se potom převádí do té společnosti, ale i do té ekonomie. Že jo? Protože politika je o moci a o penězích. Že jo? A na této přestavbě by bylo právě to,
že odbourat tu volnou soutěž politických stran, aby do funkcí chodili lidi sami za sebe. To předpokládá ale jim dát odpovědnost, ale taky pravomoc. Ale já bych zmyslil jako přímo osobní zodpovědnost. Osobní, ano. Tak já se k tomu právě chci dotat. Osobní zodpovědnost, ano. To znamená jak v politické rovině, že jo, tak i v té morální, že jo, což je tedy morálka, když se zakodexuje, tak to je zákon, že jo, vlastně zákon je zakodexovaná morálka, že jo. Ano. Jo? Ale hlavně i v té ekonomické. To znamená v určitých oblastech, říkejme tomu v určitých trestných činech, jo, třeba velezrada, zločinné spiknutí, já nevím, krádež, loupež, já nevím, v takových prostě oblastech, aby ten člověk nes i tu trestně právní odpovědnost, protože to nesouvisí s politickým výkonem té funkce. Jo? Tam nějaká nomenklatura prostě nemůže fungovat. Jo? Protože to se vymyká tomu poslání, to není jeho mandát, jo? Aby se zločinně spolčoval. Ta společnost ho k tomu nepověřila. Že jo? Jo? Čili i v té trestní, politický to je jasný, že by musel z té funkce odejít, a i v té občanský, že by musel tu škodu nahradit. To znamená, ale nejenom on, ale i ty, co z toho žili, to znamená ta jeho rodina. Tím pádem se dostaneme v té samokontrole, že ta rodina si ty svoje jedince, ty svý účastníky nebo ty členy té rodiny ohlídá, aby je vlastně do této nepříjemné situace nemohl dostat. Že jo? Čili ta samokontrola by už vlastně začala fungovat v těch rodinách. No to ale asi tady se dostaneme pak už k možnému vyvádění majetku na osobu nepřímo příbuznou. No tak to se všechno dá dohledat. To, že se to nedohledává, je, že se to nechce dohledat. Ale jakýkoliv tok finančních prostředků, jakýkoliv převod hmotného majetku se dá dohledat. To, že se tak nečiní, jo? Že se to například, dám příklad, na 70-letou maminku se převede majetek za 150 milionů, ale nikdo nezkoumá, jaký má příjem ta maminka a jestli vlastně si to mohla dovolit, že jo. A jestli to dostala darem, tak od koho to dostala darem, že jo. Jo, čili to, jestli se to neskoumá, není vina ani tak systému, jako to, že se to nechce, a ta korupce prorostla i do té politiky, i do toho hospodářství, ale i do té občanské společnosti. Protože vezmeme si, že ta korupce není jenom mezi ministry, mezi poslanci, ale je zakořeněna i v té společnosti. Ty lidi se s tím naučili žít. Ano, já přijdu fůru písku, ale já nemám auto volný, ale ty máš pašku, jdu mu zařídit to. Tak, jo. A to je ta polopřímá, čili je to zastupitelská demokracie, nemůže to fungovat na přímý demokracii, že se všichni sejdeme na návsi nebo na náměstí a tam si odhlasujeme každý zákon nebo každý problém ve společnosti, to je nesmysl. To se ty populisti ale představujou. To mohlo fungovat někdy v Řecku, když byli městské době, když byli městské státy. Ale tohle toho vykřikují takové Popelkové a další. No, tak to je jasný. Je to zastupitelská demokracie. Přímá demokracie, čili volba by probíhala ne tedy volbama tak, jak je známe, ale referendem jako takovým. Jo. Čili řekněme si to úplně jednoduše, aby jsme tady nedělali umělý moudro. Zákonem by se stanovily parametry na možnost přihlášení se na nějakou funkci, například starosty, ministra, poslance, prezidenta. To by bylo přímo zákonem stanovený. Nemusíme vytvářet další orgány nebo něco takového. Existuje nějaká volební komise, která je jako pořád činná, že jo? A při těch volbách se jenom aktivuje a prostě organizuje ty volby. Ty přihlášky, když tam dáte
osobní odpovědnost, tak určitý typ lidí, který teď do té politiky vstupují, se nepřihlásí. Protože se bude bát, ano, že ho to může zničit. A ono by to skutečně mohlo zničit. Jo? Jednak by ho mohli zavřít, jednak by mu mohli vzít funkci a jednak by mu mohli vzít majetek. Že jo? Jo? A nejenom jemu, ale celý rodině. Že jo? A nebo i těm lidem, s kterýma se na tom podílel. Že jo? Jo? Čili tento typ lidí se tam rozhodně nepřihlásí. Nehledě na to, že ta politika přestane být tímhletím obrovským biznisem. Přestane lákat. Jo? A přestane lákat. Tento typ lidí. Ano. Ale naopak ano. Přiláká typ lidí, který pro tu společnost chtějí něco udělat. Který, jako lidově řečeno, chce se zapsat do dějin. Jo? No. Že byl dobrý ministr, že byl dobrý poslanec, že byl dobrý starosta. Jo? Tento typ lidí. A hlavně si musí vždycky každý sám v sobě vnitru rozhodnout, jestli na to mám. Že jo? Protože když tu funkci potom vykonává neuměle, jo, tak se může dostat právě do těch nepříjemností a může teda si zničit život. Jo. Čili i ta sebekontrola tohodle toho u každého zafunguje. Jo. Čili podle tohoto nějakého parametru by se sestavovala kandidátka, která by potom šla k tomu veřejnému schválení v rámci referenda. Ano.